Určitě to všichni znáte. Pořád jen čumíš na televizi. Nikdo mi tu nepomáhá. Co takhle se starat o děti? Zapomněl jsi na naše výročí? Maminka mi říkala, že jsi k ničemu. Odteď bude všemu jinak. Představuji vám náš nový produkt, Čiré ticho, který vám dopřeje absolutní ticho, a to v jakékoliv situaci. Nyní přichází v nových přízvucích, kterými jsou například cvrččí cvrlikání, nádech oceánu, amazonský deštný broz, nebo les. Odteď s naším novým produktem Čiré ticho nebudete muset poslouchat nikdy nic, aniž byste sami nechtěli. Krásným tichom z dovozu naplňte svůj byt. A nyní akce. 2x ticho za cenu jednoho, což je 500 korun. A když zavoláte mezi první 100 lidí, získáte jeden nádech oceánu zcela zdarma. Volejte na uvedené číslo.